Dobrý den, děkujeme za trpělivost těm, kteří se připojili dříve a vítám vás u dalšího webináře společnosti Domy sobě. My zajišťujeme fotovoltaiku a další energeticky úsporné služby pro SVJ a bytová družstva. Jsme jediný, kdo se zaměřuje pouze na bytové domy, máme za sebou nejvíce realizací pro tento segment bydlení v České republice a rok 2024 byl historicky nejúspěšnější nejen pro nás, ale i pro rozvoj fotovoltaiky bytových domů. Poslední letošní téma se tedy nabízí. Fotovoltaika za rok 2024, zlepšení, zrychlení a plány na rok 2025. Na úvod, jako vždy, pár technických poznámek. Abychom mohli webinář později nabídnout ze záznamu na YouTube, jako všechny předchozí musíme vás upozornit, že živý přenos nahráváme. Dotazy můžete psát průběžně přes ikonku chatu vpravo dole na obrazovce. Co nestihneme zodpovědět během vysílání, zpracujeme pro náš blog. A teď už k tématu. Dnešní úvod zkrátím, protože výsledky letošního roku nepotřebují žádný komentář. A jak často říkáme, za naši fotovoltaiku mluví čísla. A dneska to platí dvojnásob. Ve studiu je se mnou opět ředitel projektu Domy sobě Stanislav Gaj. Dobrý večer. Stando. A technickým záležitostem okolo instalací samotných se bude věnovat manažer realizací Patrik Stenadel. Dobrý večer, ahoj. Pro úplnost moje jméno je Michal Schindler, starám se na portálu Domy sobě hlavně o blog a dneska jsem v roli moderátora. A hned začneme. Letošní rok přinesl velký nárůst zájmu o fotovoltaiku pro bytové domy. Psal jsem to na blogu několikrát. Má to nějaké speciální důvody? Napadá mě legislativa, jednodušší anebo lépe zvládnutá administrativa, taky nárůst ceny elektřiny? Já myslím, že je to hlavně tím, že významně roste to povědomí o fotovoltaice. Za prvé, za druhé, máš pravdu v tom, že legislativa už je pevně ukotvená, je jasně dáno, jak má fotovoltaika vypadat, v jakém režimu bude fungovat a zejména už je poměrně jasno v takzvaném režimu komunitní energetiky, takže to pomohlo prolomit ledy a předsedové už nemusí vyčkávat, jak to vlastně bude a co se bude dít a naopak se snaží ty svoje realizace a tu ochotu pořídit si fotovoltaiku zrychlit. Je lepší i, nechci říkat ochota, ale spolupráce úředníků. Já vím, že tu administrativu hodně prodlužuje právě to čekání na schválení a podobně. A někdy před 2 lety si nám tady říkal, že vlastně na spoustě míst je to poprvé, co schvalují něco takového a vlastně se to trochu učí, takže se to samozřejmě táhne. Myslím, že ten povolanější je Patrik jako šéf realizací, který v tom je v dennodenním kontaktu. Já bych řekl, že se to hodně zlepšilo. Rozhodně ten přístup je pozitivnější. Nebudu tady asi jmenovat konkrétní distributory, jsou v podstatě jenom 3, takže musím říct, že je jeden distributor, který to má zpracované už precizně, dokonce pořádá semináře a webináře pro nás, aby nás provedl, dejme tomu, tím procesem, aby nám to zjednodušil. Ale rozhodně celkově bych to zhodnotil tak, že i díky tomu, že se ty procesy u nich narovnaly, nastavily, tak to funguje rychleji. No, když říkáme, že teda nastalo oživení okolo fotovoltaiky pro bytové domy, máme proto nějaké důkazy v číslech? Váš obchodní tým se nezastaví? Náš obchodní tým se nezastaví, to je pravda, Michale, jenom zjednodušeně. My v podstatě jsme minimálně 3x až 5x měsíčně na nějakém shromáždění SVČ, kde vlastně představujeme naše řešení a představujeme a edukujeme vlastníky bytů o tom, jak fotovoltaika funguje, proč je dobré si pořídit. Jenom za letošek jsme poslali víc než 800 indikativních nabídek, takže ten zájem opravdu jako roste geometrickou řadou. Nehledě na vlastní počty jako realizací. Kolik třeba řádově jste navštívili těch SVČek? Jsou to desítky? Stovky? Stovky. Jo. Více než 300 SVček jsme viděli letos, jenom letos. Dá se říct, že, protože říkám, že rok 2024 byl úspěšný nejen pro fotovoltaiku obecně, ale i pro vás, dá se říct, že ty aktivity rostou, že počet těch zájemců narůstá? Roste velmi výrazně počet zájemců a počet jako vypracovaných nabídek a počet schůzek. Je vidět, že ten zájem opravdu roste jako velmi rychle. Je to daný taky cenami energií, který sice na první pohled v letošním roce silová elektřina klesla, a naopak jako pevné poplatky rostou a obecně panuje spíš jako nedůvěra a nejistota v tom, jak se ta energie bude vyvíjet, nebo respektive my si velmi dobře uvědomíme, že ceny energií dále porostou, že jí je stále nedostatek, takže významně se to zrychluje. Jasný, my jsme taky
Na nějakém předchozím webináři jsme mluvili vlastně o tom, že se blížíme tomu modelu Německa, kdy cena poplatků už je vyšší než cena té elektřiny samotné, právě proto, že je potřeba investovat do modernizace sítě, aby nebyly problémy s připojováním a podobně, že nejspíš to bude další vývoj, že ačkoliv třeba cena elektřiny té silové bude zůstávat plus minus stejná, porostou poplatky. Já osobně očekávám, že ty poplatky porostou výrazně v roce 2026, protože do roku 2027 se má spustit jako jednotné energetické datové centrum, které bude stát jako obrovské množství peněz a ty peníze distributoři někde musí vzít. Když bychom přešli do čísel realizací, kolik jste třeba tenhle rok pokryli bytů, domů, vchodů? Já nevím, jak se to u bytových domů přesně... Dobře, to si vezmu já s dovolením. Takže my jsme pokryli v podstatě nebo 30 bytových domů. Počítáme to teda na vchody. To znamená, je to 30 hotových fotovoltaik. Dalších 11 je teď ve fázi vlastně rozpracovanosti. Takže když vezmu teď jenom ty, co jsou dokončené, tak je jich 30. Je to zhruba 700 domácností, jestli se nepletu, 700 bytů, které jsou vlastně připojeny v nějakém režimu k té fotovoltaice, ať už je to prostě primárně teda SOMKO, o kterém se možná budeme ještě bavit, nebo je to komunitní energetika. Já bych jenom doplnil, je možná podstatné si uvědomit, že to číslo 30 hotových realizací se zdá jako poměrně malý. To jsem se chtěl zeptat, že obyčejně lidé říkají, no jo, ale jsou firmy, které mají stovky realizací. A my jich de facto máme taky stovky, protože podívejte se na to tak, že každý byt je v podstatě jedna domácnost, takže když bychom to brali na přepočet na rodinné domy, tak se bavíme o 700 domácnostech. I to ukazuje, jak je problematika fotovoltaiky pro bytové domy a pro SW jako komplikovaná. Opravdu se to nedá srovnávat s běžnou realizací na rodinný dům. Za mě je to jako velký úspěch a 700 domácností už je poměrně zajímavý číslo. Pak se určitě budeme bavit i o penězích a o celkových úsporách a podobně. K tomu se dostaneme, mám to tady připraveno. Teď ještě, když tady máme Patrika na ty realizace, tak toho hned využiju. Je ten vyšší počet realizací letošní rok důsledkem zlepšení nějakých obecných podmínek, anebo zatím stojí i zlepšení procesů administrativy? My už jsme mluvili o tom, že úředníci jsou poučenější, distributoři mají připravené procesy. Michale, stojí zatím spousta práce. My, když jsem tady byl před rokem, tak jsme si tady popisovali, jak ten proces realizace probíhá. Bavili jsme se o tom, že je to zhruba nějakých vlastně 50 dílčích úkonů, které je potřeba udělat, aby jsme došli od A do Z. Ten významný posun, nebo to, co jsme my udělali za ten rok, je jednak to, že rozšířili jsme náš tým realizací. Jedna zásadní věc, druhá zásadní věc, že ten proces, tak jak jsme ho měli rozkouskovaný na těch 50 úkonů, tak jsme díky nějakým zkušenostem, díky občas pokus omyl, poskládali zpět s tím, že jsme začali některé věci dělat paralelně. Že to jde překrývat. To znamená, to je ta zásadní věc, kterou jsme změnili. To znamená, nešli jsme už jako chronologicky, ale prostě spoustu věcí jsme začali řešit paralelně. Jedna věc je, jak říkáš, distributoři nám v tom vlastně vycházejí vstříc v tom duchu, že vlastně už vědí, jak ty procesy fungují, kde je potřeba co schválit. Samozřejmě máme lepší spolupráci s projekčními kancelářemi a vlastně i ostatní administrativa, která je nutná, kterou vlastně zajišťujeme těm SVčkům od A do Z, protože děláme realizace na klíč, tak v podstatě jsme zefektivnili celý ten průběh té realizace tak, že jsme schopni tu realizaci teď udělat za mnohem kratší dobu. Já vím, že před tím rokem jsme se tady bavili o tom, že neváhejte s realizací, nečekejte na jaro, protože to bude stejně trvat tak zhruba rok. A teď tady mám poznámku, že to je tak 6 až 9 měsíců. Ano, teď nové realizace, podotýkám nové, protože hrál tam roli i historický fakt, kdy jsme měli nějaké starší realizace, které se nějakou dobu táhly, tak ty nové opravdu se snažíme dělat za 6 až 9 měsíců. Máme dokonce i jednu, kterou jsme zvládli za 5, takže jde to a opravdu, když do sebe takzvaně všechno zapadne,
neháže nám nikdo klacky pod nohy, nekomplikuje se to, tak jsme schopni to udělat opravdu do těch 5 měsíců ze vším všudy. Se vším všudy, to znamená od podpisu smlouvy, ne asi od prvního oslovení, protože je tam nějaká i část, co musí vlastně být. V podstatě jednoduše, když zákazník podepíše smlouvu, tak v podstatě vystavíme mu zálohovou fakturu a vlastně pro mě jako pro realizátora, který je zodpovědný za ten proces, začíná běžet ten proces dnem úhrady té zálohové faktury. Takže já počítám začátek realizace od úhrady zálohové faktury. No a pak v podstatě je to o kompletaci nějakých podkladů, to jsme si taky minule říkali, v podstatě primárně jsou to plné moci. Bavili jsme si o tom, že... Pardon, abyste se mohli vlastně o všechno postarat Přesně tak, jsou to plné moci, aby jsme mohli zastupovat klienta, jak v případě vyřizování dotací, tak co se týká všech žádostí u distributora, potom dejme tomu i ukončování těch odběrných míst a podobně. Pak je to kompletace podkladů, které potřebujeme k té realizaci. Bavili jsme se minule o tom, že samozřejmě čím víc dokumentace k tomu domu máme, tím lépe, tím se všechno urychluje, ale zase prostě na základě nějakých zkušeností a na základě toho, že se nám ten tým stabilizoval, tak umíme si spoustu věcí vyřídit i sami a nepotřebujeme už jako spoustu dokladů nebo podkladů, které jsme potřebovali. Takže tím se taky zkracuje ta doba. No a pak běží projektovka, vyřídíme dotace tím, že jsme narovnali vlastně vztahy, narovnali proces, i co se týká montáže a instalace, tak v podstatě tímhle vším jsme docílili toho, že ten proces jsme zkrátili. Já bych se, Michale, s dovolením ještě u toho tématu zdržel, protože je fakt klíčové. Jo, jedna věc je, že ano, my jsme se to učili, druhá věc je potřeba vzít v potaz fakt, že fotovoltaiky pro bytové domy před náma nikdo nikdy nedělal. Pardon, a nikdo je ani neřešil ze strany projekčních kanceláří, ze strany distributora a podobně. Je to úplně nové téma. Proto je tak klíčové vědět, kolik ta firma má za sebou realizací. Že tím, že my máme za sebou v podstatě 40 realizací, a jak říká Patrik, ten tým se stabilizoval hlavně v tom, že my už víme, co nás jako čeká, my víme, na co si dát pozor, všechny věci už jsme si vlastně prošlapali, takže i proto to dokážeme zrychlit a v neposlední řadě už jsme to vlastně naučili i ty naše dodavatele. Projektanti ví, jak má vypadat projekt, co všechno potřebujeme. Montážní firmy už ví, na co si mají dát přesně jako pozor. Víme, co máme připravit pro požárníky, víme, jak má vypadat technická místnost. A mluvím taky o tom, protože se jako velmi často setkáváme s konkurenčními firmami. Dneska shodou okolností třeba Patrik byl v Hradci, kde pro jedno SVčko realizuje jiná firma, která má nulovou zkušenost. A to SVčko je vlastně nešťastný a přemýšlí, jak z té smlouvy jako utéct a říct, pojďte nám to dodělat. A příklad za všechny, oni tam třeba nenavrhnou a neudělají technickou místnost, takže pro mě chudák pan předseda si schání zedníky, schání si vlastně požárně bezpečnostní řešení, jak má technická místnost vypadat a stráví s tím neskutečný množství času vlastně i peněz, když to jsou všechno věci, které my už jako umíme a děláme je prostě na klíč. Jo? To si myslím, že je hrozně důležitý ptát se, kolik máte za sebou realizací a jestli jsou to opravdu realizace na bytových domech. Protože pořád platí najít si seriózní firmu, spolehlivou, která má zkušenosti v oboru. Ano. Ne, má za sebou 500 realizací teda na rodinných domcích. To nic neznamená. Už jenom z pohledu toho, jak říkal Patrik, naše velká výhoda i v té stabilizaci týmu je v tom, že ty distributoři už nás vlastně znají takzvaně na ksich. Takže když tam volá náš koordinátor někam příklad na ČES, tak oni už ví, že to je koordinátor z domy sobě ví přesně, co budeme potřebovat a ta komunikace je úplně jiná. I proto se nám jako významně daří zkracovat ten proces, že ten proces neskrátíme na délce instalace, ta samotná trvá pár dnů, ale dokážeme třešinka na dortu, že v případě těch bytových domů. Dokážeme ho významně zkrátit právě díky té komunikaci s distributory, s požárníky, s projektanty. Já bych jenom doplnil Standu, to srovnání je hrozně důležité a vůbec se nedá srovnávat realizace na bytovém domě pro dům, kde prostě je 40 domácností a ta zodpovědnost je opravdu jako vysoká. My opravdu dbáme na to, aby to řešení bylo primárně jako bezpečné. Se realizací na bytový dům, kde většinou nikdo se nezabývá nějakým... Rodinný dům, kde se nikdo nezabývá nějakým požárně bezpečnostním řešením, nikdo neřeší, kam
správně pověsit střídač a kam uložit baterie, takže legislativa k tomu nebo administrativa k tomu taky není vlastně žádná potřeba. Takže když někdo tvrdí, že má za sebou stovky realizací, ale na rodinných domech, to ještě neznamená, že jako je schopen postavit realizaci na bytový dům. Jasný. Takže jedeme jak pásová výroba. Já tady právě mám další poznámku, že se kromě toho, že se podařilo zkrátit realizaci, tak se podařilo zrychlit i návratnost, ale říkám si, fotovoltaické elektrárny jsou efektivnější, přitom ale dotace jsou zatím stejné, to znamená, jako ten poměr, který zaplatí stát, je stejný. Efektivita panelů samotných se taky úplně nezměnila. V čem je to zrychlení? Je to nějaký rozdíl mezi očekávanými výnosy a úsporami a tím, co v realitě funguje? Zkušenost. Jak říkáme od začátku, my máme velmi chytrou kalkulačku, která dělá ty indikativní nabídky a umí velmi přesně spočítat, jak má ta fotovoltaika být veliká. A opět řešíme, pro nás je klíčový pojem ta návratnost, to znamená, jak rychle se zaplatí ta instalace. To znamená, snažíme se dělat ty fotovoltaiky co nejmenší, aby co nejvíc energie spotřeboval ten dům. A zkušenost je o tom, že my jsme měli teoretické výpočty, které se nám potvrzují, že jsou jako velmi přesné. Na druhou stranu už máme prostě realizace, které nám běží déle než rok a ty naše ty sebrané data, které máme díky Dominikovi a díky tomu, že fotovoltaiky vlastně monitorujeme neustále, tak víme, že nám vzniká větší množství přetoků, než jsme si jako mysleli podle statistických dat. To znamená, umíme tu fotovoltaiku udělat zase o kousek menší, víc optimalizovanou a tím pádem se nám významně zkracuje ta návratnost. To znamená, teď už se nebavíme o návratnosti 7 let, ale dejme tomu klidně 5 let. Máme dokonce i instalaci, kde máme 3letou návratnost. Já tady mám, nebudu dělat překvapeného, protože to vím samozřejmě, mám tady jako konkrétní případ, vím, že já jsem standardně psal, že pokryjeme spotřeb, nebo že fotovoltaika pokryje spotřebu bytového domu zhruba na 65%, ale vím, že z toho doplním, že Dominik je vlastně monitorovací a ovládací aplikace vlastní domů sobě, která umožňuje shromažďování dat a vlastně velice přesnou práci s daty. A vím, že v létě jsme běžně mívali u realizací pokrytí přes 90% spotřeby a v zimních měsících, kde je krátká doba slunečního svitu a ještě to sluníčko svítí ze šikma, je to okolo 20%, ale nikdy ne 0, jak si lidi obyčejně myslí. Takže vlastně ta průměrná spotřeba těch 60, teda průměrné pokrytí spotřeby 65% u některých bytových domů je i vyšší. Je to tak? Je to tak. Je i vyšší, strašně záleží na tom, jestli používáme baterii, respektive my ji používáme vždy. A je to hrozně o tom, jak se dokážeme přiblížit ke spotřebě toho domu. Máme realizace, kde řeknu jednoduše, v létě ten dům v podstatě platí za elektřinu 0. Že si prostě všechno vyrobí a ty letní měsíce, jako typicky červenec, opravdu se ta spotřeba ne blíží, ale i překračuje vlastně 100% spotřeby. A myslím si, že výborná zpráva je to, že ta fotovoltaika opravdu funguje celý rok a pak se dokážeme opravdu dostat na tu úsporu nebo pokrytí ty spotřeby domu až na 65%. Já tady mám příklad SVJ v Nupakách, které vlastně během prvního roku pokrylo fotovoltaikou během roku, upozorňuji, takže za těch 12 měsíců mám tady přesně 73,48% spotřeby, což mimochodem zkrátilo tu odhadovanou návratnost během vlastně hned prvního roku o 5 měsíců z těch 6,5 roku na 6 a kousek. A podobný průběh se opakuje v podstatě u všech realizací. Je to pravda, že ty výpočty jsou jakoby opatrné. My jsme vždycky jako konzervativní. Promiňte. Vzhledem k tomu, že patříme do skupiny Veolia, tak pro nás je opravdu jako důležité to, co říkáme, aby bylo jako pravdivé. Nechceme dávat nějaké nadnesené odhady, takže naopak v těch propočtech, s kterými počítáme například to, jaké bereme ceny energie, jak je predikujeme na nejbližší období, tak jsme mnohem víc konzervativní. A to je taky jedna z odpovědí na tvoji otázku, proč se ta návratnost zrychluje, protože nám roste cena energií, my to dokážeme zpřesňovat. Počasí nám v podstatě taky přeje, protože je stále víc slunečných a slunečných dnů, který taky neodpovídají tomu 10letému statistickému průměru. Takže ze kterého vycházíte při těch propočtech. Ano, takže to taky pomáhá jako výrazně zvyšovat tu návratnost a všechny ty předpoklady jsou proto, že tím, jak se budou zdražovat ceny energií a ty věci porostou, tak ta návratnost bude rychlejší a rychlejší.
No, takže teď jsme mluvili o tom, kolik procent solární energie dokáže pokrýt ve spotřebě a když se budeme bavit o úsporách, jak jsme na tom? Já vím, že hodně záleží na tom, jak prostě každý bytový dům je jiný, záleží na tom konkrétním řešení, ale jsou takové nějaké 3 možnosti. Jenom fotovoltaika, respektive solární panely, střídač, potom baterie a potom i sdružení odběrných míst, o kterém Patrik už mluvil, to SOMKO. Mm-hmm. Jak se pohybuje ta úspora zhruba u těch 3 variant? A respektive jakou vy doporučujete? Přesně jak říkáš, jako pokud se budeme bavit o pro nás takzvaně prosté fotovoltaice, to znamená, máme panely na střeše, máme střídač, který to celý řídí a vyrábíme elektrickou energii, kterou napřímo pouštíme do těch bytů. Hodně to zjednoduším. A pohybujeme se v režimu komunitního sdílení, protože jinak to vlastně nejde, tak šetříme někdy na úrovni 15 až 25%, záleží na tom konkrétním domě a je tam poměrně velké množství přetoků, protože díky nastavení skladovat. Není to takže ideálně asi tu fotovoltaiku i dimenzujete trošku menší, aby k těm přetokům nedokázalo často, protože to je to, co distributorům vadí. Jakmile není baterie? No, vadí, ano. Vadí jim to a jednak kdyby to chtěl někdo jako prodávat, tu přebytečnou, tak vlastně se to vůbec jako nevyplatí. Takže. A ano, jsou místa, kde ty přetoky nemáme distributorem vlastně povoleny. Takže. Takže v případě, že bytové družstvo SV nechce baterii, je nutné tu fotovoltaiku dimenzovat tak, aby k těm přetokům ideálně nedocházelo, takže vlastně se ochudit o to, co si můžeme vyrobit. Baterka je vlastně klíčem k návratnosti. Jo, je to poměrně drahá část té fotovoltaiky, ale my víme, že bez té baterie, ať už jsou to naše výpočty, nebo je to realita, tak bez té baterie ta návratnost je dvojnásobná a bavíme se prostě o řádově 15-17 letech. Už to jako nedává úplně smysl. Jo. A pravda je taková, legislativa říká, že SVčko může generovat zisk z prodeje elektrické energie nebo ze solární energie, ale je tam ta podmínka, že většinu vyrobené energie si musí spotřebovat ten dům, což taky říká, to je ten důvod, proč my nestavíme jako velké fotovoltaiky, kde se potkáváme často s přáním předsedů, nebo ne už tak často. Máme velkou střechu, co nejvíc panelů. Chceme obří, budeme prodávat, budeme vydělávat, nebudou vydělávat, prostě ta cena investice vůči tomu výnosu je jako špatný poměr a navíc opravdu distributor řekne, tohle vám nepovolíme, protože je potřeba si uvědomit, že ta naše distribuční síť není připravená na takhle velké fotovoltaiky koncentrované na jednom místě. Určitě se to změní, to je taky součást těch investic jako posílení té infrastruktury, ale je to prostě otázka roku 2027 a dál. Jasně. Takže to je vlastně ta druhá varianta, máme solární panely, máme nějakou technologii a máme tu baterii, která nám uchovává energii třeba přes den, která se vyrobí na večer, na noc, takže je možné vyrobit víc, aniž by vznikal přetok a tak. Takže. Ano, a tam šetříme řádově někde na úrovni 35%. A pak je vlastně to pro nás jako nejlepší pro prémiové řešení. Prémiové z pohledu vlastně výše úspor, protože tam šetříme nejenom na té samotné vyrobené silové energii, ale šetříme hlavně na úspoře za takzvané pevné poplatky, to znamená za ty elektroměry a tak dále. Tím, že příklad z 25 elektroměrů uděláme jeden velký, tak ty poplatky zjednodušeně... To je to vlastně sloučení odběrných míst. Sloučení odběrných míst, ano. Tak my z 25 jističů uděláme jeden, to znamená, ty náklady klesnou 25krát. Protože poplatky jsou vázány na ty odběrná místa. Ano, my je zrušíme, tím pádem přijdeme o ty poplatky a potom ta kombinovaná úspora v tomhle řešení je na úrovni 50 až těch 65%, jak nám ukazuje realita. Že jednoznačně doporučované řešení. Na druhou stranu víme, že je to řešení, které se nejsložitěji prosazuje v tom daném SV nebo v bytovém domě, protože vyžaduje 100%. V podstatě vyžaduje 100% souhlas všech vlastníků bytových jednotek a často se najde někdo, kdo řekne fotovoltaiku nechci z nějakého důvodu. A nebo se nechci vzdát elektroměru. Přesně tak, nechci se vzdát elektroměru, protože mám jako super cenu. My říkáme, tu super cenu dostanete ještě lepší vlastně na to celkové místo. Proto my často jako říkáme, dobře, tak si pořiďte fotovoltaiku v režimu komunitního sdílení, vyzkoušíte si, uvidíte, kolik šetříte a pokud se překonají ty bariéry, jakože se vždycky jako překonají, že na konci dne všichni ty účastníci toho slyší na tu úsporu. Tak jsou jako nadšení, když už ta fotovoltaika funguje, teď vidí, kolik jim to jako denně šetří a měsíčně šetří, tak z toho mají fakt jako radost.
A pak není problém vlastně se po roce říct v rámci úspor energetického managementu a podobně říct fajn, tak pojďme se povede o tom, jestli tam chcete nebo nechcete udělat sdružené odběrné místo, které se dá udělat dodatečně. Ale dá se udělat dodatečně. Takže není to nutné se rozhodnout na místě, protože ta investice je větší, předpokládám. Je větší, stojí to zhruba jako třetinu té investice na ten dům. Dá se to všechno dodělat jako potom. Samozřejmě bude to stát něco navíc, protože se musí zase dodělat jako projektová část a podobně. Ideální, pokud to děláme všechno najednou, tak vždycky je to jako levnější. Ale ty bariéry můžou být velké. Já se zeptám z hlediska realizací, jakou bariéru může mít člověk? Přesně přijdu o elektroměr, jak budu vědět, kolik spotřebovávám, nebo kdo mě udělá rozúčtování a podobně. Myslí na toto vaše řešení? Teď určitě. My tím, že dáme na tu realizaci náš elektroměr, vlastní v rámci toho řešení. Takže už z něj ani neplatím pronájem distributorovi. Ne, ten dodáváme v rámci té naší realizace a odečty z toho elektroměru vidí každá bytová jednotka v aplikaci Dominik. Takže je nesmyslný argument, přijdu o elektroměr, nebudu vědět, kolik spotřebovávám, je to netransparentní. Určitě, já jsem se právě zamyslel nad tím, jak si položil tu otázku. Jo, protože že se na to... Já těm bariérám taky vlastně jako upřímně nerozumím, proč, nebo v čem jsou ty bariéry. Protože my vlastně, každý byt dostane svůj elektroměr, ten si může odečíst, když je zvyklý i fyzicky, takže si k němu může dojít, nicméně má ho v aplikaci. Celý ten proces se zjednoduší, poplatky neplatí ten byt distributorovi, ale platí to tomu SVčku, což v podstatě taky nevím, proč by to měla být jako bariéra. Platí sám sobě, přesně. A vidí opravdu spotřebu v reálném čase a v podstatě ví přesně, jak dopadne jeho roční vyúčtování, které vlastně je součástí aplikace Dominik a statutár SVčka má přístup k funkcím, které vlastně tenhle výpočet jako provedou. Takže ho vlastně tento rozúčtování transparentní provede Dominik. Ano. Díky tomu, že má přístup ke všem datům, ano. Díky tomu, že má vlastně přístup ke všem elektroměrům. A hlavně je to velmi jednoduché, protože jediný, co ten předseda musí udělat, na začátku vložit do Dominika data z faktury, to je pár čísel z faktury distributora, kterou má. A když chce udělat rozúčtování, tak doslova zmáčkne čudlík, řekne, chci udělat rozúčtování a vyjede mu to ve formátu, v jakém potřebuje na každý byt, ať už v PDF-ku nebo v nějaký prostě tabulce, cokoliv. Takže není potřeba vlastně žádná znalost toho předsedy, ani jako žádný čas, vše probíhá jako v řádu prostě desítek vteřin, že ten výpočet je poměrně složitý, ale na konci dostane velmi rychle legislativně správné a přesné rozúčtování pro každý byt. My jsme mluvili o tom, že vlastně ta úspora standardní, nebo kterou vy jakoby přislibujete, je těch 50%, včetně úspory na poplatcích, ale mám tady poznámku, že právě v Plzni, což je myslím první SVčko, kam jste dodávali, že nám paní předsedkyně představenstva říkala, že za 12 měsíců ušetřili dokonce přes 60%. Čím to je, že vlastně standardně, já vím to z vlastní zkušenosti, protože na blogu píšeme těch 50% a čtenáři potom na sockách píšou, to jsou takový slibovaný čísla, na těch 50% se nikdy nedostanete a my teď z reálu víme, že to může být dokonce přes 60%. S tím názorem se často potkáváme a vím proč, protože v podstatě nevím o žádné konkurenční firmě, která by měla takhle sofistikovanou kalkulačku, dokázala ty čísla jako podpořit nějakými výpočty, co se týká návratnosti. Ale Plzeň byla naše v podstatě první realizace. A ta Není to ani žádná extra slunečná oblast? Není to, přesně tak, ale ta fotovoltaika i ta baterie je tam jako trochu víc dimenzovaná, je jako větší, takže oni vyrobí trochu víc, na druhou stranu potom v těch silných měsících mají trochu větší přetoky, ale i tak jim to vychází. Takže udělali jsme větší fotovoltaiku, než bylo jako potřeba a dopadlo to dobře. Jo. Ta realita s tou praxí se jako liší opravdu jako město od města, realizace od realizace, ale pořád se pohybujeme v úrovni plus 10 až 15%, co se týká jako těch přetoků a strašně záleží na tom domě, protože my nikdy dopředu nevíme, jak se ten daný dům jako chová. Jo? Jak se zachová s tou fotovoltaikou. Přesně tak, jo. Máme výpočty, které říkají, jako průměrná spotřeba bytu je 1,7 MW,
A pak máme domy, kde nám říkají, my tady máme klimatizace, my tady máme tohle, najednou máme 2,5 MW místo 1,7 a podobně, nebo je tam nějaký jako atypický byt, který spotřebuje 5 MW oproti standardnímu. Nebo je dole komerční prostor. A to my nevíme. Jako my bychom samozřejmě mohli pozbírat od všech těch nájemníků, jako dejte nám vaše smlouvy, my se podíváme na naše fakturace a přesně to spočítáme. Ale dovedu si představit, co by to znamenalo za práci pro předsedu, už teď se vlastně dohodovat. Teď někteří ty vlastníci samozřejmě z nějakých důvodů vlastně nechtějí říkat, kolik jako platí, protože víme, že ty peníze vždycky mezi těma lidma jako rezonujou, takže vycházíme z toho, že ty kalkulace jsou přesný a dokážeme to přizpůsobit potom. Mluvili jsme o těch úsporách, já jsem si tady vytáhl, máte takový pěkný leták, protože často se lidi ptají, majitel toho jednoho bytu, je hezký, že ušetříme prostě 100 000 ročně, ale co to jako znamená pro mě, tak já jsem si tady našel, co posílá právě váš sales team, jakože když mám třeba tu prémiové řešení fotovoltaiky, tak pro jeden byt to znamená, že celý rok jede vlastně lednice zadarmo, plus může 200krát vyprat zadarmo, tam nějaký kolega pracoval se standardní spotřebou pračky a podobně. Takže celý rok lednice zdarma, 200krát vyprat, 200krát umýt nádobí v myčce a ještě půl roku, že může běžet televize Durch, jako 24 hodin denně. Jsou to reálná čísla, nebo je to trošku přitažené za vlasy? Kolega tvrdil, že to vypočítal a takhle to skutečně vychází. Je to neuvěřitelné, když se na to jako podíváme. Ale je to tak, protože když si vezmeme, že lednice má roční spotřebu průměrnou někde na úrovni 100 kW a často se potkáváme právě s těmi lidmi, kteří těm fotovoltaikám příliš jako nevěří nebo mají tam nějaký jako odstup, tak říkají, ale já nejsem doma. Mě to bude k ničemu. Aha, jasně. A říká, OK, ale lednici má každý a ta lednice ti běží jako non-stop. Jo? Takže to, že mi to pokryje vlastně tu standby spotřebu těch klasických spotřebičů a budu moct jako fungovat s tou lednicí, tak jako říkáme, že naše indikativní nabídky jsou přesné a naše čísla z realizací, z reality to potvrzují, taky za tímhle propočtem si jako stojíme, že jedna věc, řekneme, každý ten byt ušetří 4 až 8 až 10 tisíc korun, záleží dům od domu, ale je těžké si vlastně představit, co ty peníze znamenají. Takže jsme se snažili to přiblížit něčím, čemu vlastně všichni rozumíme, co známe. A říct si fajn, jako díky fotovoltaice nebudu muset jako řešit jako lednici, nebo pro mě jako 200krát si vyprat znamená v podstatě, že peru celý rok zadarmo, což není vůbec jako špatný. A ty čísla jsou fakt zajímavý. Jenom pro představu, na těch našich více než 700 bytů, který jsme pokryli fotovoltaickou elektřinou, tak ta celková úspora jenom za poslední rok je více než 3,5 milionu korun, což už je poměrně jako velký balík peněz. No. Dá se to, ale třeba mě by to asi taky moc neřeklo, ale kolik je to energie, těch 3,5 milionu korun, kolik jste vyrobili? Jestli ti něco řekne veličina 250 MW, zní to jako dost. Tak je to jako docela jako hodně. No. Jestli si řekneme, že ten jeden byt má spotřebu 1,7, tak v podstatě bychom řekli, že 300 domů, nebo 200 bytů neplatí 0 korun za elektrickou energii za celý rok, což už jako není špatný. Já jsem sliboval i nějaký výhled do roku 2025. Teď nevím, jestli jsem vám dal k nahlédnutí i ten plán, co jsem rozesílal posluchačům budoucím, protože vím, že se něco chystá a přijde mi to jakoby hrozně zajímavý. Mluvili jsme právě o tom, kolik tak člověk uspoří, jestliže má jenom fotovoltaiku s takovým tím základním vybavením, nebo fotovoltaiku s baterií, respektive dům, ne člověk, anebo to prémiové řešení fotovoltaiku s baterií a ještě tím sdružením odběrných míst, tím SOMkem. Plánujete něco v tomhle ohledu na rok 2025? Nějakou změnu produktů? Vzhledem k těm zkušenostem, který máme z těch SVČ, jak jsem říkal, viděli jsme jich jako přes 250 jenom tenhle rok, tak jsme v podstatě připravili novou produktovou řadu. Máme v tuto chvíli 3 řady fotovoltaik. Nechci to jako z vás lákat, jenom si říkám, je to věc, která je úplně nová, kterou jsme ještě nikdy nikomu neříkali. Nepublikovali a teď těžko můžete říct, asi nevybavuju. Naši posluchači budou jako první.
pořád budeme mít náš jako prémiový produkt, vlastně ten ekonomicky nejvýhodnější a technologicky jako nejsložitější, ale ta technologická složitost jde za náma s plnýma zárukama, takže to naše zákazníky trápit nemusí. Tady ušetřím nejvíc, to je přesně to sdružené odběrné místo plus klasická fotovoltaika. Kde potřebují tu 100%. Ano, tam je když ten předseda se do toho chce pustit, tak musí být jist, že opravdu musí mít silnou pozici v tom SVčku, musí tam mít jako partnery z řad těch majitelů, těch jednotlivých bytů, aby to dokázal jako prosadit, ale daří se to prosadit. Je to těžké, a trvá to jako dlouho. A z druhé strany toho spektra naopak vlastně jsme připravili úplně jednoduchou, co nejmenší, řekl bych v uvozovkách ořezanou fotovoltaiku. Opravdu byla co nejmenší, co nejlevnější. A já tomu říkám, jako pro nás je to vlastně startovací nabídka. Pojďte na zkoušku skoro. Já bych nerad říkal jako na zkoušku, to je takový jako nevíme, co děláme. My velmi dobře víme, co děláme, ale řekneme, OK, tak my ti tu fotovoltaiku postavíme, bude to v průměru o 15 až 20% levnější než ten standardní produkt, má to trochu snížený výkon, pořád to vychází jako zajímavě s úsporou 15%. A když budeš chtít a za rok ti ukážeme zprávu z energetického managementu, tak si můžeš rozhodnout, fajn, já tam chci zvýšit počet panelů, chci tam přidat baterii. Prostě zkrátka dobré je to, že ta fotovoltaika je z velké části jako modulární záležitost. Takže v podstatě kdykoliv to můžu rozšířit. Jasně. Samozřejmě je otázkou, kolik mě to jako bude stát navíc. To, že se to dělá na kroky. Ale není to věc, kterou jednou jako uzavřeme a už s tím nemůžeme nic dělat, musíme ji vyměnit. Prostě tam přidáme nějaký počet, možná budeme muset něco vyměnit, možná budeme muset něco jako dokreslit, ale vím, že ta naše zkušenost je taková, že v podstatě dokážeme v tuto chvíli jako udělat cokoliv. Takže vyzkoušejte si, jak říkáš, vyzkoušejte si to, pojďte do té nejnižší nabídky, často to pokryjete z vlastních peněz, za rok si můžete říct, je to super, chceme to zvýšit. Když říkáš pokryjeme z vlastních peněz na nějakou tu osekanou, nebo jakoby tady tu základní se nevztahuje státní dotace? Na všechny se vztahuje dotace. Až těch 50% z ceny investice. To je pořád jako stejné, na tom se nic nemění. Samozřejmě ta dotace bude trochu nižší, protože u té základní varianty fotovoltaiky my nedodáváme baterii, byť jako to není úplně pro nás jako nejlepší řešení, ale chápeme, že jako jestli dáme 800 000 nebo 1 400 000 pro někoho může být jako zásadní. A často si ty SVčka dokážou na tu základní nabídku, na ten základní produkt, který je taky jako velmi kvalitní, je to postavené na stejné technologii jako naše prémiové řešení, tak si ji pokryjou z vlastního fondu oprav a nemusí si na ní brát ani úvěr. Takže to taky může být jako velká výhoda. Jasný. A ty jsi se vlastně dostal k tomu, na co jsem se chtěl zeptat a zapomněl jsem na to, ohledně toho, že vlastně může se přijít na to, že například chceme dodělat to sdružené odběrné místo nebo chceme baterii. To závisí vlastně na tom energetickém managementu, že? Což je vlastně samostatný produkt. Nemáme tady manažerku energetického managementu. To patří pod šéfa realizací. Patří to pod šéfa realizací, to je skvělý. Takže vlastně já si pořídím fotovoltaiku, ale že ta spolupráce nekončí tím, že vy to jakoby spustíte, tady máte klíče symbolicky a nashledanou, my už se o to nechceme starat. Ten energetický management je vlastně to, že to zaručuje, že ta fotovoltaika bude fungovat ty desítky let a bude ty desítky let se neustále optimalizovat. Přesně, že je vůbec možný přijít na to, helejte, ta baterie by vám opravdu jako zkrátila návratnost, zvýšila výnosy. Je to věc, kterou se snažím vysvětlovat i našim zákazníkům a to je jako strašně důležité právě v té komunikaci, kdy vysvětluji těm zákazníkům to, že my tu fotovoltaiku postavíme, a tím to pro nás nekončí. To znamená, ve chvíli, kdy předáme mu hotové dílo, tak vlastně začíná nějaká nová etapa, což je ten energetický management. V rámci těch balíčků, které máme, tak v podstatě od nějakého... Jsou tři. V podstatě ta nejvyšší verze je taková, a z nějakého feedbacku, který jsem si teďka udělal během posledního měsíce, tak opravdu se potkávám s tím, že ten požadavek je opravdu na ten prémiový balíček s tím, že většina těch předsedů mi říká, hele, my se o to vlastně nechceme vůbec starat. Ale chceme mít jistotu, že to běží. Chceme mít jistotu, že to běží, chceme mít jistotu, že prostě vy to dohledujete, chceme mít jistotu, že kdykoliv se cokoliv stane, veškerá porucha, tak vlastně vy se to dozvíte jako první a vy zajistíte to, že tu poruchu odstraníte. Vy nám zajistíte pravidelnou nějakou
legislativu k tomu, což jsou revize, nějaké pravidelné kontroly a v podstatě řešíme i nějaké čištění panelů, takže vlastně celkovou údržbu té fotovoltaiky. Máme ji pod dohledem, ať už v rámci systému, který běží nad těmi střídači. Dublovaně to máme vlastně v Dominiku, takže vlastně ten dohled je z několika stran. Samozřejmě máme dohled i ze strany montážní firmy, která vlastně nám garantuje všechny ty věci. Takže ten dohled je opravdu, dá se říct, 24/7 a opravdu chceme poskytnout tu službu v maximální možné míře, tak jak jsem řekl, že předsedové s tím nechtějí mít v podstatě žádnou práci. Jednou za rok jim dáme nějakou kompletní zprávu, pomůžeme jim s vyúčtováním a ta kompletní zpráva by měla obsahovat nějaké informace z uplynulého roku, kolik ta fotovoltaika vyrobila, jaké měla prostoje, jestli tam byly nějaké poruchy a dejme tomu nějaké doporučení. Na které se ptal, a to je právě to, hele, generujete víc přetoků, než jsme si mysleli, to jenom jako vypovídá o tom, že jsme na začátku opravdu hodně opatrní v tom, co slibujeme, takže jako doporučení je prostě přidejme baterii, jo? Nebo prostě máte tady volný kus střechy, pojďme tu fotovoltaiku, jestli máte zájem rozšířit, přidáme dalších 5 panelů. Takže to je vlastně v rámci služby energetického managementu. No, promiň. Teď jsem to zapomněl. Já jsem se chtěl zeptat, že když teda mluvíme o tom, že ten jakoby základní produkt plně funkční, ale že jde vlastně o to, aby to SVJ třeba si nemuselo brát úvěr a podobně. Co když bude chtít variantu, která vlastně ten energetický management mít nebude a nebude mít šanci se po roce dozvědět, hele, vlastně by se vyplatila baterie a tedy bude tahle varianta, nebo ještě jste o tom takhle hluboce nepřemýšleli? Nebude. Varianta bez energetického managementu rozhodně v našem portfoliu nebude právě z toho důvodu, že nechcete to prostě předat. Nechceme to předat a jít od toho. Chceme, aby ty předsedové, a to bývá jeden z hlavních jako argumentů, my chceme mít klid, my chceme být v bezpečí, my chceme vědět, co se jako děje a nerozumíme tomu. Je to vlastně stejný důvod, jako když si koupíš auto, tak si koupíš servisní balíček na 3 roky zdarma, protože víš, že přijedeš a nemusíš nic řešit, netrápí tě, jestli budeš něco platit nebo nebudeš. A já bych jenom chtěl k tomu dodat, je velmi důležité se podívat na toho partnera, který je dodavatelem té fotovoltaiky, protože poskytovat ten energetický management není úplně jako easy, jednoduchá záležitost, na to potřebuješ kvalifikovaný tým lidí a hlavně ty lidi musíš mít pořád k dispozici a v okamžiku, kdy se budeme bavit o vyšších desítkách a stovkách realizací, tak pořád někde máš v pozoru tým lidí, který když je potřeba, tak vyjedou. Minimálně i třeba ty revize, jo? V okamžiku, kdy se ti potká jako 30 realizací s plánovaným termínem jako legálně potřebné revize, tak je musíš poslat. Tohle všechno my umíme díky právě společnosti Veolia, která je obrovská a která tyhle služby technologicky poskytuje v podstatě už desítky let svým zákazníkům. Na jiném produktu, ale tohle to je to věc, kterou umíme. To je ta stabilita, ta záštita na tom trhu. A to si myslím, že nás hodně, promiň Patriku, hodně odlišuje od konkurence, která v naprosté většině tuhle službu nabídnout prostě neumí. Dodáme fotovoltaiku, to si nějak poradíme a tady to máte a děkujeme, na shledanou, už u nás neuslyšíte. Já bych jenom doplnil přesně to, co říkáš. Jenom mě vlastně konkrétně, a nevím, kolik těch případů je celkově, to jsem si zatím nějak nesondoval za ten rok, ale v posledních 2 měsících mě vlastně oslovili 3 SVčka, které jsme nedělali, které mají hotovou fotovoltaiku a neví v podstatě, co s ní dál. Takže nás vlastně požádali o pomoc nebo konzultaci, takže to mám vždycky takový jako dobrý pocit z toho, že vlastně my opravdu děláme nebo snažíme se dělat víc než ta konkurence a právě ten servis po té výstavě té fotovoltaiky je hrozně důležitý. Jo, jak já říkám, fotovoltaiku teď umí postavit skoro každý, promiň Stando, ale je to tak, že jo? Rozhodně. Ale my vlastně se snažíme k tomu dát tu přidanou hodnotu v tom, že se chceme o toho klienta dalších minimálně 5, 10, 15, 20 let starat. Ono ten ďábel je právě skrytý v tom, co není vidět. Ten panel na tu střechu opravdu dokáže dát každý. Přimontovat střídač na zeď dělá opravdu každý. Tam se nelišíme od rodinného domu. Ale ty podklady k tomu a splnit tu legislativu, zajistit tu funkčnost a to bezpečí, že to bude fungovat všem, že to bude fungovat dobře,
v neposlední řadě, že uděláme to rozúčtování, protože to je taky unikátní funkce Dominika, kterou vlastně nikdo jiný neumí, aby jsme si pozbírali data a samo to spočítalo správný rozúčtování. To jsou ty věci, které nás jako odlišují a to jsou ty věci, které dělají ten produkt tím produktem a který potom ve finále přinášejí tu radost a ne ty starosti těm předsedům. A to si myslím, že je ten obrovský rozdíl. To je taková hezká tečka za tím naším případem. Teď děkuju. Teď už musíme k dotazům, protože čas pokročil, máme jich tentokrát opravdu hodně. Já jsem zase dlouho jako vždycky. Ne, jako krásný. Začnu od začátku a už teď vidím, že se určitě nebudeme moc věnovat všem, takže můžu slíbit, že určitě zbytek odpovědí se píšeme speciální článek na blog, který bude nejspíš začátkem ledna, když jsme vydali a máme vaše kontakty, takže vás informujeme všechny o tom, že ten článek vyšel. Slibuju předem. Snad se mě Standa nezbaví mezi tím. Zase jsem to řekl takhle před lidma. Takže, pardon, teď už Jaroslav Chudomel. Dobrý den, dotaz. Režim SOM plus spotové ceny. Máte s tím zkušenosti? Jestli ano, nevyplývá z toho daňová povinnost? Nemáme s tím zkušenost. Modul SOM připravujeme do Dominika. Zatím jsme tomu nedávali prioritu, protože podle zkušeností a té náročnosti ty výsledky z toho nejsou jako příliš dobré. Začneme obchodovat na burze, ano, pak se dotýkám s tím, můžu nebo nemůžu předávat přetoky, dostávám se do záporných cen velmi často a když jsme dělali ty naše teoretické propočty, tak ten přínos z toho spotu je v podstatě nulový, takže já bych řekl, že je to spíš jako hezká hračka, je to jako hezký sexy slovo, který se často používá. Ano, zákazníci si ho přejí, takže ho budeme do Dominika jako přidávat, ale měli jsme mnohem důležitější, mnohem přínosnější věci. Jasně. V článku se k tomu určitě ještě vrátíme detailněji. Další dotaz. Dobrý den. Jaká je průměrná návratnost investice pro bytový dům o 17 bytových jednotkách? Obecně asi těžko bude odpovědět. To bohužel nemůžeme říct, protože vědět jenom počet bytů je velmi málo. My potřebujeme vědět patra, potřebujeme vědět počet vchodů a to má všechno jako dramatické dopady na tu návratnost. Takže my se můžeme pohybovat v návratnosti od 5 let do 15. Fakt záleží na tom produktu a záleží na té typologii toho domu. To nám asi nejlíp potvrdí Patrik. No, obecně se dá fakt říct, že když by se dělala ta varianta premium, teda s tím sloučeným odběrným místem. Takže fotovoltaika, baterie. Přesně tak. Zase závisí na tom, jak má velkou střechu, protože to je občas u bytových domů hodně omezující faktor. Tak za mě super řešení, které je výhodné pro to bytové družstvo nebo pro to SVčko, je ta návratnost mezi 5 a 8 lety. A myslím si, že takhle se to obecně zatím na těch realizacích našich pohybuje. Jinak já bych upozornil na ten obrázek, který běží za námi, tady je přesně vidět, jak je komplikovaná ta střecha, že si řekneme, máme velkou střechu, ale u těch domů je čím dál tím víc jako různých instalací, přístřešků a podobných věcí, které nám tu střechu v podstatě jako rozbíjejí, ale v tomhle případě si dokážeme poradit, že ty panely rozdělíme a funguje to, takže proto říkáme, jak je důležitá ta střecha. Jo? Jasně, no a když mluvíme o 17 bytech, to asi nebude úplně obrovský panelák, takže ta střecha může být přesně tohohle typu. Ono je otázka, on to může být jako vysoký dům, který bude mít prostě 6 pater a na každém patře bude mít prostě 3 byty a ta střecha může být malá a zároveň stejně tak to může být prostě jako nízký dvoupodlažní dům, který má prostě 4 vchody a prostě fakt záleží prostě realizace od realizace. Velmi rádi připravíme nabídku, nezávaznou, nic to nestojí, je to velmi rychlý a pan předseda rovnou uvidí, jak to vypadá. Spojte se s námi. Jo, v podstatě nám stačí jenom přesná adresa. My si podle Google Maps prohlídneme ten dům a umíme to prostě odhadnout i takhle od stolu. S tím, že samozřejmě, když potřebujeme nějaký detail, tak si zajdeme na tu technickou prohlídku na ten dům. Takže stačí opravdu použít nezávaznou nabídku na webu. Ano, rozhodně. Teď už máme opravdu nazbírané zkušenosti v tom, že i ty indikativní nabídky, které řeknu, to ošklivé slovo děláme od stolu, tak jsou velmi přesné a víceméně sofistikované. Takže ano, říkám, že na tenhle dům jenom z těchto informací, co mám, 6 až 8 let návratnost, ale je vždycky lepší to prostě vidět. Může tam být nějaká komplikace, anebo naopak může to být hodně zajímavá realizace, strašně jednoduchá střecha a naopak ta návratnost může být i kratší. Takže...
Děkuju. Tady další otázka. Určitě odpověď bude komplexnější na ní. Jaké podklady je zapotřebí nebo jaké jsou povinné pro realizaci fotovoltaiky na bytový dům, statický posudek, faktury o spotřebách a podobně? Já vím, že toho je celá řada. Tak obecně, my jsme to tady probírali vlastně v loni. Ty podklady jsou úplně ideální stavě, kdy máme stavební dokumentaci, tam primárně potřebujeme stavební dokumentaci ke střeše, ta je klíčová. Statiku, když dostaneme OK, nicméně statiku si stejně děláme v rámci realizace my sami, aby jsme měli prostě jistotu, že to ta střecha zvládne. Pak je ideální elektroprojekce k tomu domu, zase není podmínkou, pokud není. Ideální je aktuální požárně bezpečnostní řešení. To je dobré k tomu, že my máme potom na co navázat. V případě zase, že není, tak stejně ho dodáváme k té naší realizaci. Takže to je, myslím si, výčet těch nejzákladnějších nebo nejdůležitějších, které potřebujeme od toho SVčka, aby jsme mohli začít. Já bych jenom doplnil, Michale, je super, když je máme, ale můžeme říct, že my je nepotřebujeme. Pokud je ten předseda nemá, tak my si ty podklady prostě vytvoříme, připravíme nebo je obejdeme tak, aby to bylo všechno správně. To znamená, když nám je ten předseda dá, pomůže nám to zrychlit tu délku realizace, pomůže nám to ušetřit nějaké peníze. Když nám je nedá, nevadí, nemusí s tím trápit, prostě řekne, tady máte klíče od střechy a pracujte. Je to opravdu na klíč, můžu říct, jako bez nějakých významných starostí vlastně předsedy nebo výboru. Jasně, děkuju. A teď teda kvůli času poslední otázka, která je taková nepříjemná, taky nechci to utnout předtím. Dotaz. Návratnost je podle mě v nedohlednu. Všechno závisí na metodice výpočtu a na budoucím stavu na trhu, který nemůžeme predikovat. Počítáme s tím, že ceny elektřiny budou klesat? Já si myslím, že ne, že to, jako, to je fakt, na kterém můžeme jako stavět. A jak říkám, můžeme vám ukázat výpočty naše z indikativních nabídek, které máme 2 roky staré, třeba na naše SVčko, nebo naše SVčko v Nupaky, nebo Plzeň, dejme tomu, a můžeme vám ukázat jako reálné čísla po roce fungování, kde to porovnáme a vidíme, že my si za tím výpočtem jako stojíme. A ty čísla prostě neokecáme. Mluví za nás čísla. A já zapracuju tuhle otázku do článku a dám odkaz protože máme právě na tohle téma máme jeden přehledný článek s čísly z existujících realizací Můžeme to taky udělat jako velmi jednoduše, protože pokud máme konkrétní dům, tak můžeme porovnat naši kalkulačku a pokud nám posluchač dodá data ze svých bytů, tak můžeme zadat studii proveditelnosti, která řekne jasně, jak a konkrétně na ten dům, jak vlastně bude vycházet velikost fotovoltaiky, tím pádem i návratnost, ale samozřejmě to je věc, která stojí někde od 20 do 50 tisíc korun, ale připravujeme to pro některé předsedy, kteří tohle si přejí pro svoje SVčko, kterých se na základě toho chtějí rozhodnout, takže umíme udělat opravdu velmi přesný výpočet na základě konkrétního domu s znaleckým razítkem, že je to správně. Super, děkuju. Tak já se na to v lednu zeptám znova, protože zpracuju ten článek. A teď už teda se omlouvám, čas vypršel tentokrát nějak velice rychle. Moc děkuju za všechny pregnantní odpovědi. Děkuju posluchačům, že jste nás poslouchali až doteď. Vydrželo vás strašně moc a slibuju, že v lednu zodpovíme i ty dotazy, které jsme tady nakousli a rozhodně všechny ostatní. Děkuju moc, hezký zbytek večera, přejeme vám krásné svátky teď už a nashledanou zase příští rok. Díky moc, že jsme s vámi mohli být. Přeju hezký večer. Díky moc, hezký večer a hezké svátky. Nashledanou.